Parado, так. Tak, zůstaňte mrtví, jak říkal, ano. A mít ještě dolů. To je vůl! Jak se takhle můžeš zabít? To je volek. Dobrá. Já nevím, jestli to mám sebraný nebo ne. A, když tak nebude secret, ale měl bych mít. Dobře. No tak. Taky mrtvej. Teďka tu byly tři, hej. Nepůjdu to celý znova ani náhodou, vážení, nezlobte se. A tady další. Ani nevstávej. To je vypouštění, hej, tady. Co tady vzadu? No tak. Oj, oj. Tady bude veselo. Dobře, tak to zkusím po schodech. Vítají ten velký šulin. Yes. Není tady jenom jeden, ale je jich tu víc. Ten se zas brání. Tak tohle nevím.
Já si nemám. Tak, kolik mám prachu? 800. A Kimbo za 3000. Ale to jinak nepůjde. Kurňa. Tyhle jsou otravní toto. Vše bez kloboučku. Dobrý, jeden je mrtvý, ještě druhý. Dělej, dobíjej. A, díleři. A pojď, pojď. Já se tady taky dohýluju, jestli se mi to podaří. Dělej! Kurník. Dělej se strašně otravný, víš to? A dost. A nezdechneš, jo? Hej. A už umřel. Ne, neumřel. Konečně. Tak, to by bylo. Hele, další bodíky, další karma krev a tak dál. Jeden šip seberu a ostatní ne? Co? Pěkný hrot. A tady další.
To tady. Je těžký vydělat. Nevím, co to vůbec dělá, hej. Ale moment, já se omlouvám. Ty mobile. Aha. With some serious armor on that ghost guy. Why, thank you. Made it myself. What? Seriously? One of my talents. Hammer hired me to make all of their armors. To see how he repaid me. Dneska je to vážení nakladačka. Tam, že už to začíná cukat, asi to uložím. Už tu je zas! Právě včas. Tak. To nevezme. Budeš si volat pomocníky, hej? Počkej, já potřebuji odsaď. Je ten šupák. Tak je to ši. Ježišmarja! Dělej, ať ty ptáky sundám.
To nemám kam schovat, hej. Ještě. Jak se beru tu krev, hej? To je samovražda. Sebevražda. Teď přes tu trubku to nejde. Bych to rád sebral, hej. Do prčic! Tak jo. To bych měl. Jak se tam dostat musím. Tady cesta není. Tamhle dveře. Možná... Jo. Že to obejdu. Dále dolů. Jak se může zabít z pár schodů? Chápete to? Já to teda nechápu. No tamhle je secret. Nebo co to tam bliká? Dobrý, nebudu tu běžet. Aby se zase nezrakvil. Mám jet s výtahem. To jede dolů, ne? Je tak slowly. Já jsem nepotřebuju, ale... Tak nahoru. A už bych to rychle slyšel pěšky. Mě řekněte kudy. Jsem přišel sem, tak tudy někudy musím odejít. To je ještě bedna. Roky, fajn. A nebo se fakt musím vrátit. Tak, 150 AP. Ha, klouže. Vemte si protiskluzové boty. Vypadá, jako kdyby to člověk mohl projít, co? To neseberu výskokem. Musí jít jinudy. Aha, tady. To rač. To nebylo vidět. Prašule. Tady je další krev, hej. Už jdou. Kde seš? Neznám tady nějak zase, kochu. Giving a shit is hard. Počkat. Radši savenu, kdyby něco. Tady bude nějaký secret, ne? Lots of weak points in that armor. Maybe that's why they banished you. Could be. I told you. I don't remember what happened.
Maybe they took your memories and put them in another Whisperer. You need to willingly sacrifice the memory to create one of those things. Zas vypli elektriku. Jak jsem si tohle nemohl všimnout? Počkat, počkat. Byla ještě cesta, že jo? Dobrá, takže jdu dobře. Pěkně vyřádili na nich. Tak počkat, kam jsem šel. Ale jenom by mě zajímalo, kde je tam ta karma. Magnet. A? Je další. Teď odsaď jak? Kočí dolů. Haló? Já už jsem snad byl, ne? A co dál? Jsem si to zvedl. A někudy se tam musím dostat, hej. Tudy ne. Dobře, tak asi tam tudy, jak skočím dolů, hej. Malý moment. Na to přijdu. Nic. Tak hold dolů. Tudy to nejde. Tudy jo. Fuck! Já jsem, už jsem správně. Co pak tu bude? Ne, já nechci zase dolů. Co to je, kurňa, zase seš ty? Takový malý prostoru já mám bojovat, hej? A jsou tu... To je pěkný binec tady. Oni umějí po schodech. No tak. Tam byl healing. Tady to bude hodně velký fight. Kurňa, ty si mě přitahuje zase, že jo?
Nebo už mám zkušenost, ale... Musí ti upadnout ruka! Nenechá ani vyhýlovat, hej. Dobrý, už nemá přitahovadlo. Kurňa, hoši! To je prý ne, jo, tak jo. Dobrý, mám taktiku, která snad funguje. A už seš tu jenom sám. Hej. Na schody nemůžeš, nebo jo? Pěkně. Point. A tam jsou ty dveře, co já potřebuju. Dobře, já se tady podívám, co jsem nesebral. Jo, kdybyste to náhodou hráli, tak můžete kempit pod schodama. A ubráníte se. Nemám jít na druhou stranu, že ne? Kolik je z toho zblblej, počkat, tady tudy jsem šel, jsem se propadl, takže já musím najít jinou cestu, tím pádem projdu, jo, tamhle, hej. Nerad bych si, aby si ublížil zase. Ta ruka, tělo. A tudy ne? A kudy? Tak vypadalo. Nedá se to obejít? Ne. A bych se skrčil, kdyby to šlo, hej. A očurat se to taky nedá. Dobře. Tak to půjde tudmo někudy. Jo. Jenom vymyslet kudy. Po trubkách, hej, jasný.
Takže vážení a milí, mockrát vám děkuju, že jste tu byli. Na 8. kapitolu se dívat nebudu ji hrát dneska, třeba zase někdy jindy. A doufám, že budete hlasovat, nebo prostě napíšete pod komentář na YouTube, nebo někde jinde. Takže čau les. Když se podívám, jak to tady bude vypadat. What the hell is an antique sword doing in a shipyard? Not a useful question. Just find that whisperer. Vítej venku. Dobře. Já se s váma loučím pro dnešek. Mějte se.